Nádherný den, srdečně vás všechny zdravím. Vítám vás u dnešního výkladu, který by neměl být nějak dlouhý, ale znáte mě, uvidíme. Chci se dnes podívat na téma, co se v mém životě odehraje do týdne. Je to nadčasový výklad karet, takže vůbec nezáleží na období, kdy si vás výklad přitáhne. V případě, že se k vám nějakým způsobem dostane, můžete v rámci tohoto výkladu zjistit pro vás nějaká podstatná sdělení. Máme tedy zde tři balíčky. Balíček číslo 1, balíček číslo 2 a balíček číslo 3. A já jsem sama velmi zvědavá, co se nám ukáže, co se ve vašich životech odehraje do týdne. Ráda bych ovšem řekla, že stále se jedná o kolektivní výklad, takže určitě se to nemůže týkat každého z vás, ale vždycky ty energie reagují na určitou skupinu lidí, kterým něco takového se v životě odehraje. Já se budu moc těšit u balíčku číslo 1. Nádherný den, já vítám, zdravím balíček číslo 1. Prosím jedničky, co se v jejich životech odehraje do týdne. Znovu opakuji, jako jsem říkala v úvodu, že je úplně jedno, kdy na výklad narazíte. Má neomezenou platnost, stále však je třeba mít na paměti, že se jedná o kolektivní energie. Takže pokud by výklad nerezonoval, zvolte si prosím jiný balíček nebo jiný výklad. Prosím, balíček číslo 1 s andělkou. Zdravím, Jiřinko. Balíček číslo 1. Co se odehraje v jejich životech do týdne? Jedničky, končí se tady pro vás nějaká namáhavá, dlouhá cesta, situace, ve které jste byli dlouho uvízlí, nechtěli jste tuto situaci pustit, no tak paráda. Začínáme kartou světa, která vždy hovoří o uzavření nějakého životního cyklu. Koukám, že se mi to leskne, tak si ty karty dám dolů. Nějak se nám venku pokazilo počasí. Tak, je tady ukončení určitého životního cyklu. Možná se stále do té minulosti ohlížíte, ale ty karty vám tady chtějí říct, že se možná držíte něčeho, co už absolutně ztratilo význam. Jo, tady ty poháry tři před vámi jsou vylité. Ty dva plné, které ještě teď v tuto chvíli nevidíte, na vás teprve v tom životě čekají. Není třeba tady na čemkoliv lpět, protože tady je vidět, že vám to přineslo jen a pouze tu zátěž, velikou tíhu. Možná jste na sebe brali tíhu druhých, nebo jo, problémy druhých lidí opakovaně, neustále, a velmi vás to zatížilo. Toto období je tady nyní u konce. A co se stane do týdne? Já tady cítím velmi silně nějaký aha moment, pochopení té vaší životní cesty a řekla bych pochopení i vaší životní síly. Je tady karta Esa mečů a karta mága. Eso, jsou nové příležitosti, něco tady pochopíte a řekla bych, že naprosto se vydáte směrem, kterým chcete jít vy. No, jo, takže tady se to může týkat skutečně rodinného zázemí, nového bydlení, ale i
založení rodiny. Jo, je tady osmička pentaklů na konci balíčku, tudíž vážně se tady vrháte do práce. Můžete tady něco vylepšovat nebo upravit určité vztahy v rodině, nebo něco začít vylepšovat na svém domově. Něco, co jste možná dlouho odkládali, protože na to nebyla síla. Ale rozhodně tady vidím posun vpřed, uchopení vašeho života pevně do svých rukou, bez ohledu na to, co se tady dělo v minulosti. Některé z vás tady mohla i velmi silně zatížit rodina, partnerství, manželství. Nechtěli jste tuto situaci opustit, ať byla velmi zatěžující. Chtěli jste něco možná udržet tak jako na sílu, nebo protože se to má, sluší a patří. Ale já bych řekla tady jedničky, že vy se do toho týdne opravdu vydáte svojí vlastní cestou. Může vás tady pohltit práce, projekt, může to být jakákoliv činnost, která vás ale v dobrém slova smyslu pohltí, bude vás velmi bavit. Jo? Ta osmička pentaklů je ale dlouhodobá činnost naplňující. Jo? Je to určitě karta růstu. Pracuji na sobě, pracuji pro sebe, jdu si za tím, co celou dobu chci, a přes ty starosti, zátěže a problémy na to nebyla vhodná doba. Takže balíček číslo 1 velmi silně vnímám, že do týdne uchopí nějaké rozhodnutí. Je tady takové určité procitnutí, že se držím něčeho, co už vlastně mi v tom životě vůbec, ale vůbec neslouží, a mám všechny předpoklady k tomu, abych dosáhl materiální hojnosti, harmonie, rodiny, úplné rodiny, funkčního vztahu. Každý z vás si přeje něco jiného. Pokud tady toužíte třeba změnit něco v rámci vašeho bydlení, tak si myslím, že tady do toho týdne padne rozhodnutí, já do toho jdu a nebudu na nic čekat. Takže tady u balíčku číslo 1 vnímám opravdu velmi silně, že se nacházíte na počátku nové životní etapy. K tomu vám velice gratuluji a myslím si, že tady opravdu ta desítka mincí je příslib té harmonie, po které toužíte do budoucna. Bude to vyžadovat nějak práci, ale pokud jste tady zvládli ukončit tu náročnou, vyčerpávající životní etapu, velmi tady cítím s tím mágem, že vám bude pomáháno. Mějte se krásně. Nádherný den, dvoječky. Já vítám všechny ty z vás, kteří si volili tohoto motýlka. Podíváme se tedy i u vás, prosím, balíček číslo 2. Co mohou očekávat do týdne, co se v jejich životech odehraje do týdne? Dvoječky. Ještě jednou chci říct, že se jedná o nadčasový výklad karet, je úplně jedno, kdy na něho narazíte. Je však třeba brát na zřetel, že stále je to kolektivní výklad, takže pokud byste zjistili, až začnu číst ty karty, že s vámi nerezonuje to, co říkám, neodpovídá to vaší životní situaci, nebude to výklad pro vás. A v těch kolektivních energiích pochopitelně není možné, aby to, co my tady přečteme, se událo každému z vás. S tím je třeba počítat. Tak, balíček číslo 2, co se v jejich životech odehraje do týdne. Balíček číslo 2. Tak. Balíček číslo 2. Vůz. Tak ještě si dám balíček číslo 2.
se v jejich životech odehraje do týdne. To jsou energie. Ale nevadí. Tak, osudu. Tak, tady velmi silně mi jde ukončení nějaké možná karmické lekce, karmického cyklu, ke kterému jste se stále vraceli, něco se vám mohlo dít opakovaně. Bude to tady asi pravděpodobně vztahová záležitost. Tak, wow, tak jo, eso holí. Když otočím balíček, je tady eso pentaklů, takže vy dvoječky. Prošli jste si, jako řekla bych, velmi obdobím, kdy jste neskutečně trpěli. Mohlo se to dít opakovaně, mohli jste se nacházet v nějakém trojuhelníkovém vztahu. Někdo vás tady skutečně, chce se mi říci, podrazil, zranil v lásce, možná to nebylo poprvé. Co je tady super? Balíček číslo 2. Vy jste velmi, ale velmi jako zralé, krásné osobnosti, ať ženy, ať muži. Já tady velmi cítím, že vy si tady již uvědomujete vaši hodnotu, vaši sílu, vaši krásu, ty lekce, kterými jste tady prošli. Je tady odchod od určité situace, která vás naprosto nenaplňovala. A já tady cítím někoho, kdo byl velmi jako nezralým jedincem, přicházel, odcházel, jo, vracel se. Prostě šlo tam spíše jako o prospěch toho druhého člověka, to mi tady jde. Rozhodně ale dvoječka se tady nechce vracet ani o krok zpět. Balíček číslo 2 bych řekla, že do toho týdne, on je tady vůz, tudíž to nemusí být úplně jako karta, že se to stane teď hned. Tady je vůz je o symbioze rozumu, emocí. Vy jste se tady nebo vyrovnáte se velmi rychle s touto životní situací, která tady byla. Opouštíte ji a velmi silně tady u někoho z vás vnímám nějakou důležitou cestu, úvahy o stěhování. Jsou tady ale nové projekty, nové vize, tvůrčí činnost a i příliv, přísun financí do vašeho života. Nové, určitě nové příležitosti, ale je tady třeba ten posun, odejít od určité životní situace, ale jako tady mi jdou velmi výrazné změny pro balíček číslo 2, které povedou, ano, a tady je teda i ta osmička holí, takže se to může dít skutečně velmi rychle. Já si tady ještě teda se zeptám, prosím, na kolo osudu. Ještě na kolo osudu. Eso pohárů. Eso pohárů mohou být nové příležitosti v lásce, ale je to především karta léčení právě toho zlomeného srdce, které tady máme. Ano, uzdravování se, načerpávání nových sil, energie pro váš krásný nový život, pro váš krásný nový začátek. Takže ano, balíček číslo 2 do toho týdne. Pocítíte znovu radost ze života, pocítíte znovu chuť k životu. Jdou vám nové vize, nové nápady, možná nové spolupráce, mohou se vám vrátit peníze nebo přijít určité finance, buďte otevření různým zdrojům. Je tady uzdravování z bolavé, velmi náročné situace a na té kartě vozu já vážně cítím veliký životní posun, který vás vede k novým začátkům. Za tou kartou blázna my máme navíc i kartu slunce. Jo, takže tady vyjdete dvojky velmi silně.
po té krutosti, kterou tady cítím, po tom strádání, jdete do nového života a do radosti, ale je to proto, že jste se stali v rámci tohoto prožívání těmi císařovnami či těmi císaři. Takže jste naprosto úžasní, velmi silné osobnosti a naprosto vím, že tady toto všechno nové, krásné, co se tady během toho následujícího týdne začne dít, že si zasloužíte. Určitě si to zasloužíte. Já vám moc gratuluju a mějte se nádherně. Nádherný den, tak já vítám balíček číslo 3 s touto červenou krabičkou a i u vás se tady podíváme, co se odehraje do týdne ve vašem životě. Opět opakuji, jedná se o kolektivní výklad, je platný, kdykoliv si přitáhne vaši pozornost, avšak určitě nemohou se tyto události odehrát v životě vás všech, jo. To nikdy není v té kolektivitě možné, tak prosím balíček číslo 3, co se odehraje v jejich životech do týdne. Tak tady nám vystřelila osmička mečů, dvojka holí. Máme tedy tady dnes takové trošičku přítmí, ale venku se úplně zatáhlo, tak to bude takové tajemnější. Tak, balíček číslo 3. Co se odehraje v jejich životech do týdne. Hodně těžké energie, které ale vedou k odpoutání se ze situace, která vás už jako dlouhé, tady se mi chce říct vážně dlouhé měsíce, spoutává. Budete tady v sobě chtít uzavřít něco, co nebylo ve vašem životě naplněno, kde jste strádali, nebo jo, je tady takové dlouhodobé emocionální strádání, taková vyprahlost, ale mě to tady velmi silně jde, že vy už jste vedeni na tu vaši novou cestu, jenom je třeba se proto rozhodnout, balíčku číslo 3. Uvědomit si, že možná ta situace, ze které nechcete odejít tady za tím světlem, tak vám již nic nepřináší. Jo, nic vám nepřináší, jenom vás tak jako spoutává. To tady cítím. Tak, to je královna holí, královna mečů. Balíček číslo. Spravedlnost. Mně tady velmi silně jde do toho týdne nějaké vaše pochopení, prozření, může být učiněno rozumem, ale já tady cítím, že vy velice začnete toužit vymanit se tady jo, z té situace velmi náročné. Je tady hodně přemýšlení, balíčku číslo 3. Já to tady spíše jako u vás vnímám, jako ty, je jedno, jestli vědomé či podvědomé děje, události. Jo, bude se to tady odehrávat ve vás, ale přijde mi, že tady ukončíte v sobě určité období, které vás zraňovalo, spoutávalo. Hledáte tu odvahu jít v tom životě dál. Možná se tady více obrátíte k rozumu, protože vy víte, že ať se tady dělo cokoliv, že ta situace nebyla fér, není to pro vás fér a rozumem to víte, ale jak kdyby jste tam velmi jako hořeli tou vášní pro něco, pro někoho a v
té situaci vás to stále drží. Jo, ale přijde mi tady, že vážně jako rozumem, ano jo, tak tady je skutečně uvědomění, pokud chci ve svém životě změnu, musím se pro ní rozhodnout. Jo, tady mi to jde s tou smrtí velmi silně. Nechat staré v minulosti, aby to nové mohlo přijít. A vy tady máte kartu spravedlnosti, tudíž já jako vím, že to přijde. Ale do toho týdne spíš cítím to uzavírání. To uzavírání něčeho, v čem jste byli velmi dlouho tak jako zakleslí. Je tady velekněz. Měli jste tady člověka, situaci, která vás nesmírně naučila. Možná měla prohloubit vaši víru, vaši důvěru v sebe. Nepopírám, velekněz je i karta manžela, manželství, takže možná vám tady přijde uvědomění, že je třeba toho člověka nechat si jít vlastní cestou, pokud by se jednalo o vztah. Páže holí. Může tady být nějaké nové seznámení do toho týdne, ale já tady jako velmi cítím u vás spíše to rozumové nastavení. Jak kdybyste si potřebovali odpočinout a nikdo tak jako možná nevyhovoval těm vašim představám. Nicméně ta určitá, nevím, schůzka, popovídání s někým vás může odreagovat, ale nevnímám, že do toho týdne, co se vám tady odehraje, že by ten člověk jako byl někým, koho vy vedle sebe chcete mít, ale přestáváte bojovat sami se sebou, jdete tady do rovnováhy, jo, bude to tady další proces, tady jako jo, je to takové hodně hlubinné uvnitř vás, ale tady je odchod, jo, odchod od té situace, rozhodnete se vykročit, já se ještě tady na toho pážete holí. Věž, takže pokud tam někdo byl, kdo se k vám choval nezrale, může být i dětská energie, kdy se třeba vztah zhroutil na základě toho, že ten člověk měl děti. Jo? Já to tady nechci úplně specifikovat, tudíž mě to spíše jako jde. Já prostě chci pro sebe to maximum, já chci tu ochranu, já chci tu pozornost partnera. Já chci dostávat od toho života to, co si zasloužím. Tudíž, jako vy víte, že nemůžete nechat ve vašem životě řádit tyhle ty nezralé energie. Tady máme taky císařovnu. I my tady teda pro někoho z vás jdou určité zprávy ohledně těhotenství. Chtěla bych vám, nebo mateřství, jo, chtěla bych vám tady říct, pokud se vám tam něco zhroutilo v cestě za vaším snem, za děťátkem, vytrvejte, jo, vytrvejte. Já prostě to tady takhle cítím, jo. Možná není úplně ta vhodná doba, ale za tím vaším snem si běžte. Jo, to třeba je jenom pro jednu z vás, ale ve vašem životě se zhroutí určité iluze o lidech, o člověku, o vztazích, které byly založeny na nezralosti nebo na ulpívání toho druhého člověka na určitých tradičních jistotách. Takhle mi to tady připadá. Jo, ale pro kolektivitu rozhodně vy si tady začnete uvědomovat naplno. Jo, tady je, já to páže poháru si dám sem. I tady máme císařovnu, nevím, proč se nezaostřujeme. I tady máme císařovnu, takže vy jste na téhle situaci neskutečně vyrostli. Do týdne tady mohou přijít nová seznámení, jo, taková, ale spíše přátelská. Já jako, jo, to páže poháru, páže holí,
asi není úplně energie, která náleží císařovně či císaři, ale je to ten rozjezd balíčku číslo 3. Neodmítejte, prosím, ty nové příležitosti, protože oni vás dovedou tam, kde máte být. Takže balíček číslo 3 tady vážně v sobě bude něco definitivně uzavírat. Rozhodnete se po těch malých, pomalých krůčcích vydat vpřed. Je tady takové rozhodnutí se opustit, uzavřít v sobě určitou situaci a nechat někoho jít si jeho směrem. Takže takhle to vnímám pro balíček číslo 3. Co se nám tady ukázalo? To tady je. Já vám moc fandím, protože vy si zasloužíte mnohem víc, než jste tady dosud dostávali. Jenom je potřeba tomu důvěřovat a rozhodnout se proto. Já vás zdravím a opatrujte se.